Je pro mě potěšením přijmout manželský slib dvou mladých lidí, kteří v sobě našli vzájemnou lásku a dnes chtějí svůj vztah rozvinout dále. Nyní a právě zde nastává okamžik, kdy oslavujete svůj sňatek. Období, která jste spolu bok po boku strávili, jsou pro nás důkazem, že vaše manželství bude stejně netradiční, aby přežilo nástrahy moderní doby, jako staromódní, aby mohlo ve vašich srdcích trvat navždy. Áďa a Patrik jsou skvělý pár a být na té svatbě je fakt dar. Já mám dnes velikou čest promluvit tady jako Adélky svědkyně. A už od doby, co se známe, tak jsem jí sem tam napsala básničku pro radost. A říkala jsem si, že dnešní den je jako stvořený pro pár veršů. Adélku, teď již Adolfovou, znám už od základky. A jsem nesmírně vděčná za to, jaké jsme kamarádky. Víte, Áďa byla první v 9. třídě, komu byly vidět prsa pod trikem. A možná je to náhoda, či zavelil osud, ale ještě tentýž ročník se poznal s Patrikem. Nyní si prosím vyměňte své slibní prsteny a dejte první manželské políbení. Řekla do života hodně trpělivosti, protože to je důležitý. No a ať jsou spokojení tak, jako byli do dneška, protože už jsou spolu nějaký ten pátek, tak vědí, do čeho jdou. Tak asi za mě je to samý a doufám, že jim to vydrží, že to nebudeme opakovat už tohleto. Adélku jsem poprvé viděla, bylo to, já na diskotece ožrali jsme se jako hovada. Buďte pořád stejný a netlačte se, sama teče. Ahoj.